Dobrý den, vítejte na našem předposledním setkání. Příští týden nás čeká téma informace a společnost, tedy informační společnost. A dnes je téma snad jaksi ještě vznešenější. Totiž téma informace a krása, informace a estetika. Snad se dotkneme toho, jestli něco jako obecná kategorie krásy existuje nebo neexistuje, jaký je vztah informací a tady toho fenoménu jako takového. Takže tady si už dovolím předat slovo, a ty vstup bych měl já. Děkuji za slovo. Tak, tohle téma je mi docela blízké, protože já jsem estetiku studoval, když jsem nedosáhl vlastně na ten titul. Tak přeci jenom jsem načetl poměrně dost velké penzum literatury a absolvoval jsem zkoušku, která byla tak přibližně v intencích státní zkoušky magisterské z estetiky. Takže je to něco tedy, co je mi docela blízké. Já bych začal tím, že bytí, které tady existuje, to, co všechno jsoucí, má nějaké vlastnosti. Co jsou to vlastnosti? No tak etymologicky vlastnost je něco, co něčemu náleží. Nějakému jsoucnu něco náleží, je to jeho vlastností. Je mu to vlastní. My můžeme rozlišovat vlastnosti, které jsou, tak řečeno, kategoriální. To jsou vlastnosti, které náleží tomu danému jsoucnu uvnitř kategorií. My jsme v ontologii hovořili o kategoriích. Kategorie, to jsou vlastně takové základní jakési šuplíky, kam všechno, co její soucí, můžeme zařadit. Tedy, jo, a mluvili jsme o tom, že je tedy ta první kategorie, kategorie substance, které náleží vlastně to, že je sama o sobě a sama v sobě není ničím jiném závislá. Marek tady vysvětloval novověké pojetí substance jako něčeho, co je samo od sebe. Já jsem hájil takové to klasické aristotelské pojetí substance, kde to samo od sebe není, ale není tam ani popřena nějaká vztahovost, ale je tam to, že je to jsoucno, které je samo v sobě. Další kategorie jsou akcidenty, podle Aristotela je jich 9. Jiní autoři mohou rozlišovat různé další typy akcidentů, nebo to trošku zužovat. A tedy vlastnost, která je kategoriální, tak vždycky náleží tomu jsoucnu uvnitř každé kategorie. Jo? Třeba právě vlastnost být sám v sobě je vlastnost kategoriální, která náleží té substanci, jo? Ale nenáleží už těm akcidentům. Těm zase náleží vlastnost, že jsou v něčem jiném. Tedy v podstatě vlastnost je jakýsi z toho kategoriálního hlediska akcident, který náleží tedy buď té substanci nebo akcidentu. Akcidentu náleží třeba být v jiném, to nenáleží substanci. Jo? A vždycky uvnitř každé té kategorie existuje nějaká vlastnost. A pak my také rozeznáváme takzvané vlastnosti transcendentální. A to znamená, že oni jaksi napříč těmi kategoriemi náleží všemu, co existuje, veškerému jsoucnu. No? Možná jsme to minule nastínili, když jsme hovořili o pojmu jsoucna. To je taky pojem, který je transcendentální, protože se přiděluje všemu napříč těmi kategoriemi. Jo? A proto je to také pojem analogický, ale to bychom sklouzávali už hodně do hlubokých úvah, ale tedy existují vlastnosti, které náleží všemu jsoucímu. Cokoliv je jsoucí,
tak má tyto vlastnosti. A mezi tyto vlastnosti patří především takové čtyři, možná někteří autoři rozlišují víc. Tak. Takzvané transcendentálie. A jednak je to jednota, neboli unum, náleží soucnu jako soucnu. No? To znamená, že každé soucno je jedno. Není mnoho. Je jedno samo v sobě nerozdělené a díky tomu také odlišné od soucení. To je základní metafyzická vlastnost, je jednota. No? A to v podstatě taková ta klasická platonská metafyzika se v podstatě zastavuje na řešení problému jednoty a mnohosti. No, co je to jedno, co je to mnohé a jak to souvisí. Aristotelská metafyzika s tím už tolik nepracuje, ale každopádně Aristoteles dospívá vlastně ve svých úvahách k tomu, že existuje nějaké jedno, no, to je třeba kategorie substance, nějaká jednotka. A zároveň to jedno se vyskytuje mnohokrát, jo? Takže máme takzvanou pluralistickou metafyziku, tedy že v podstatě lidově řečeno to znamená, že na světě existuje mnoho věcí, no? že neexistuje jenom jedno jsoucno, jak se domníval Parmenides. Říkal, svět to je jedno jsoucno, jo, a potom musel popřít veškerou změnu a tak dále. Heraklitos v podstatě říkal, všechno je jako spíš mnohé, protože všechno plyne a existuje jen změna, nic stabilního neexistuje, takže tam je především ta mnohost. A Aristoteles tedy jako stojí mezi nimi a říká, existuje samozřejmě jedno, to může být třeba ta první látka, o které jsme mluvili, jo? Nebo potom substance. Potom na základě toho jednoho se odlišuje mnohé. O, to jsou takové velice metafyzické úvahy, ale domnívám se, že ta věda od nich jako by se mohla jaksi odpichovat k tomu, aby potom o tom světě uvažovala. Pak je to verum, neboli pravda, nebo pravdivo. No, to je ve chvíli, kdy my uvažujeme o tom jsoucím ve vztahu k našemu poznání, ve vztahu k našemu rozumu. No. V podstatě, proč náleží veškerému jsoucnu ta pravda jako transcendentální kategorie? No, protože všecko, co je, má nějakou svoji vlastní identitu. A v podstatě ono nemůže být nějakým jiným způsobem než pravdivým způsobem, jo, na tom světě. Věc je prostě tím, čím je a není tím, čím není, ve vztahu k rozumu vlastně. To znamená, že by měla být poznávána tak, jak ona je. Jo? A pokud je poznávána tak, jak ona je, ta věc, tak je poznávána pravdivě. Samozřejmě různé novověké skeptické teorie budou tady tu věc problematizovat. Nicméně, když se zamyslíme nad tím, že prostě věci jsou, tak oni prostě nejsou jiným způsobem, než jakým jsou. Jo? Takže oni jsou v podstatě dány nám pravdivě. A teďka samozřejmě záleží na tom, jestli my je takhle v jejich identitě poznáváme, ale sami o sobě prostě nemůžou prostě nějakým způsobem klamat. Další kategorii je bonum, neboli dobro. A to je, když uvažujeme o věcech ve vztahu k naší vůli. Jo? Rozum je prostě nástroj poznání, vůle je nástroj chtění. Díky vůli my něco chceme a něco se nám jeví jako žádoucí.
A v podstatě klasická filozofie říká, že veškeré prostě věci, které jsou dobré, souvisí to s tím, že samozřejmě také za původce světa považovali filozofové dobrého stvořitele, čili on, co stvořil, to je dobré. Nebyl tam ten nějaký princip druhý, který by byl jako princip zla, že existuje nějaké stvoření zlé. No to už se vyskytuje v jiných filozofiích a v jiných náboženských systémech, třeba že existují dva principy, jeden je dobrý, jeden je zlý a oba mají podíl na stvoření. Ale tady v tom klasickém aristotelsko-tomistickém systému je v podstatě pouze jeden stvořitel, neexistuje tam žádný jiný jakoby diverzní stvořitel, ale jeden a ten uděluje vlastně bytí věcem a ty věci jsou proto dobré a protože jsou dobré, tak jsou i pro nás žádoucí. No, proto my vlastně všechno, co je soucí, nějakým způsobem můžeme považovat za pro nás žádoucí, tedy dobré. Tak je tady ta kategorie spojená se soucnem ve vztahu k naší vůli, tedy k nějaké mohutnosti, tedy nějaké naší schopnosti něco požadovat. To je vůle. A nakonec je to kategorie pulchrum, neboli krása, krásno. A ta je rozložená tak, jo, zase týká se veškerého soucna, ale ve vztahu jednak k našemu rozumu a jednak k naší vůli. A to já vysvětlím, to je v podstatě to jádro, které zajímá tu estetiku. Co to vlastně je to krásné? Jo? No, tak klasická estetika se ptá, co je to krásné, teďka může rozlišovat různé druhy v přírodě, v umění, v morálce dokonce může považovat některé lidské skutky za krásné. Tak, tady je taková, tady je klasická definice krásy od Tomáše Akvinského. Je tam tedy to že je to tedy něco, co je rozloženo mezi naši vůli a rozum. A také, že je tam i ta stránka objektivní. No? Tomáš říká, krásno však se vztahuje ke schopnosti poznávací. Krásným totiž se jmenuje to, co se spatřeno líbí. Jo? Spatřeno, on tady pracuje s tím jako smyslovým pojmem, s pojmem, který se vztahuje ke zraku, jo? Ale my to můžeme trošku zobecnit, on to potom také v jiných pasážích zobecňuje. To je tedy něco, co je námi poznáváno. Jo? A ve chvíli, kdy je to námi poznáváno, tak naše vůle, ta naše žádací složka na to reaguje nějakou zálibou. Tím, že prostě my vidíme židly, poznáváme jako židly, a ona se nám líbí. A to je něco, jo, to je ten dvojí aspekt té krásy, že jednak v poznávací složce, v té složce žádací. Tedy krásno záleží náležité úměrnosti, protože smysly těší větší věci náležitě úměrné, jako jim podobné, neboť i smysl jest, jaký si rozumí každá poznávací schopnost. Tady on, vlastně napřed on vymezuje to krásno z hlediska subjektivního, tedy z hlediska našeho rozumu a vůle, tedy je to něco, co na náš rozum působí, takže my to poznáváme na naší vůli tak, že se nám to při tom samotném poznávání líbí. A potom přechází na to hledisko objektivní. Co musí mít ten předmět, co musí splňovat ten předmět, aby se nám při tom poznávání líbil. A on říká, potřebuje, musí mít nějakou náležitou úměrnost nebo proporci.
poměr. No. Je to v podstatě tady v té definici on se odráží vlastně od té krásy, která se líbí zraku, no. Ale my můžeme to zase trošku zobecnit i na ostatní smysly, i na sám rozum. No, takže ta židle se nám líbí proto, že ona má nějaké vlastnosti a především nějakou strukturu, která má určité náležité poměry, správné poměry. Co jsou to ty správné poměry, nebo jak jsou vnímány ty správné poměry, si řekneme dále. Takže se poznání se děje při podobnění, podobnost však se stavuje na tvar, krásno náleží vlastně k rázu příčiny tvarové. No, to je zase to, jak jsme hovořili o té formě, která vlastně určuje tu podstatu věci, tak ona vlastně určuje i tu podstatu věci tak, aby byla vlastně ta věc tím, čím je. Jo? Ta nějaká forma židlovitosti je v židli a nám se přenáší do toho poznání, jakožto informace, jakožto vložení té formy nám, a my vlastně porovnáváme jakousi formu, kterou máme my v sobě a kterou má ta židle v sobě, a oni se sobě nějakým způsobem podobají. Ale to není tak důležité. A teď je správné podporci. Tady jsem jenom vytyčil ty jednotlivé složky toho procesu, ve kterém se zjevuje ta krása. Říkali jsme, že je tam subjektivní stránka, to je to spatřeno, týká se rozumu, líbí, týká se vůle, a to objektivní je ten náležitý poměr, správná proporce, a ta by měla být v té věci samotné. A tady máme takovou ukázku různých proporcí. A máme to tedy označeno písmeny. Byli byste mi schopni říci, která ta proporce je pro vás nejkrásnější, nebo nejvíce se vám líbí? A F. Dvakrát F. Jednou H. Kolikrát F? Jednou H. Aha. Dobře, tak to ruší teorii. Údajně v 75% lidé říkají D. 75% říkají D, protože v poměru takzvaného zlatého řezu. Což je poměr, jo, 1,618 což je poměr, který se vyskytuje v drtivé většině struktur přírodních i struktur kulturních. No. A proč je v té přírodě? Je to skutečně tam. Můžete se podívat na velice dobrý web, který se zabývá zlatým řezem. Když si dáte do Google zlatý řez, tak vám vyjede jednak nějaký odkaz na Wikipedii a jednak odkaz na web, který vytvořila jedna studentka na základě své diplomové práce, která se právě zabývá zlatým řezem a zkoumá ho z hlediska přírodních struktur, z hlediska kulturních struktur, z hlediska matematických útvarů, tedy geometrických útvarů, a je to velmi čtivě popsáno, a také tam jsou různé obrázky, takže to je taky převzato z jeho webu. Na to se můžete podívat. Třeba když už jsme tady knihovníci, tak
většinou poměr tedy té strany knihy u té straně delší, té kratší, té delší je v podobě zlatého řezu knihy dříve se tiskly, když se rozložila strana takhle na to, taky tam byl poměr zlatého řezu, dneska se to moc nedodržuje, protože ono je to velmi nehospodárné, tam vždycky dole zůstávalo obrovské místo. No. Zdálo se, jako proč takhle jako šustrují místem, když mohli jako tisknout dál a tak, tak protože chtěli to tisknout, aby to mělo tu podobu zlatého řezu. Můžeme to najít třeba i v postavě člověka. Tady ty dva poměry a celek vlastně také to má tady tu strukturu. Tak a teď k tomu, jak se to má tedy s tou informací a s krásou. Tady vidíte schéma, které je vlastně komunikačním modelem, který vytvořil rusko-český lingvista Roman Jakobson. A je to vlastně model komunikace a jednotlivé složky tam jsou. A ta složka, která je v té komunikaci zdůrazněna, tak vlastně znamená, že ta komunikace má určitou funkci. No, takže na jedné straně mluvčí, na druhé straně adresát, jo? Čili někdo, kdo vysílá informaci, někdo, kdo ji přijímá. Pak je tam kontakt a kód. Kontakt je tedy vzájemné spojení těch dvou subjektů, tedy toho mluvčího adresáta. A je to tedy nějaké prostředí, nějaký kanál, díky kterému se ta informace šíří. A kódem je pak tedy nějaký jazykový kód, nějaký jazykový systém, prostřednictvím jehož ta komunikace probíhá. A když tedy dojde ke komunikačnímu aktu, tak v určitém kontaktu, v určitém kódu dojde ke sdělení, tedy ke komunikaci nějakého sdělení. A to se děje v určitém kontextu. No a to je v podstatě, tak jak tomu rozumím já, tak je to kontext celé reality. No, celá ta realita vlastně má nějaký kontext a ono vlastně ten kontext dáváte tomu sdělení svůj význam, nebo spolu podílí se na tom významu toho sdělení. Tak a teďka jde o ty důrazy. Když se klade důraz na toho adresáta, tak má to sdělení nebo má ta komunikace konativní funkci. No? Protože já cílím svou komunikací na někoho druhého s cílem k něčemu ho vyzvat nebo přinutit nebo něco mu doporučit, prostě zajistit, aby on něco vykonal. Jo? Takže takovouhle funkci plní ty věty rozkazovacím způsobem. Prosím, mohl bys mi vařit kávu, prosím, otevři okno a tak podobně. Jo? To je cíleno na toho člověka druhého a má za cíl něco vyvolat nějakou činnost. To může to být velice sofistikovaná činnost. Když ten mluvčí se soustředuje sám na sebe, tak je takzvaná expresivní funkce a jde o to tedy vyjádřit nějak vlastní pocity. Jo? Když mě jde o mě samotného v komunikaci, tak asi se snažím něco vyjádřit. Něco, co je ve mně, nějaké pocity, nějaké emoce nebo
svoje názory a podobně, ale jde o to, že je to hodně subjektivní, no, tak pak je ta funkce expresivní, čili jako výrazová. No. Kontakt potom, to je tedy to spojení těch dvou, tak tam vzniká při zdůraznění funkce fatická. Jestli mám to... Fatická, co je to ta fatická funkce? No, jde o to, že mluvčí adresát se ubezpečují, jestli ta komunikace funguje správně. A to jsou takové výrazy, fráze, které nemají za jiný cíl nic jiného, než tedy ubezpečit oba dva, že vlastně ta komunikace je správně nastavená. To jsou všechny pozdravy, takové ty věty typu jak se máš, že jo, tady jde o to jenom vlastně zahájit tu komunikaci a přesvědčit se, že tedy ten kontakt byl navázán. To je ta jazyková funkce, tady je funkce, ve které je samotný jazyk v centru zájmu, je potom při zdůraznění toho kódu. Jo, zabýváme se vlastním jazykem. Když budeme mluvit mezi sebou o tom, jak mezi sebou mluvíme, tak bude ta funkce metajazyková. No. A nakonec tady dostáváme se k té funkci poznávací, když je v centru kontext. Takže tam jde především skutečně o ten obsah toho, co my vyjadřujeme. No, o tu realitu, kterou my v tom sdělení kódujeme, jo, a o které mluvíme. A tedy to jsou určitá sdělení, která vlastně něco sdělují o realitě, a proto ta funkce je poznávací, kognitivní. Vlastně jde o to sdělit druhému něco o realitě. A ta poslední funkce je, když jde do centra zájmu sdělení, a tam vlastně dochází takzvané funkci poetické nebo estetické. Představte si to, že to sdělení je v podstatě nějaký znakový záznam něčeho, a ono samo je v centru zájmu. Ten samotný znakový záznam, ani ne to, co ona obsahuje, ani ne to, co, ani ne jeho kód, ale to samotné sdělení. Jo? Tak když my klademe do centra jazykové komunikace samotný jazyk, ale nikoliv jakožto kód, ale jakožto už zakódované sdělení, nějakou sekvenci, větu, nebo v komunikaci vizuální, třeba obraz, tak vlastně nás zajímá sám o sobě, tedy ta jeho vlastní struktura, a odhlížíme vlastně od toho, co on označuje, i od toho, co by mohl vyvolat v tom adresátovi, tak vlastně dochází k té funkci estetické. Informace má funkci estetickou. Když my můžeme ty transcendentálie tady z tohoto pohledu popsat, takže v podstatě při tom, když někdo někoho k něčemu se snaží přimět, tak v podstatě jde o tu konativní funkci a o co? O to dobro. Jo, o nějaký zájem, který já mám a který se snažím se vlastně, aby v realitě byl uskutečněn, tak je to nějaký dobrý cíl, který já sleduju. Jo? Odmyslíme si, že ten cíl může být špatný, může být
způsobem defektní, ale vždycky potom ten cíl, můj cíl je, že chci nějaké dobro. Když máme tu poznávací funkci, tak nám jde o co? Jde nám především o tu pravdu, tedy o to, aby jsme poznali svět tak, jak je. No, a to je zase otázka toho rozumu. A nakonec, když my máme tu poetickou funkci, tak o co nám jde, tak v tu chvíli nám jde o tu krásu. O to teda, o nějaké ty struktury, které mají náležitou proporci, ať je to třeba jazykové sdělení, no? Nebo to může být obrazové sdělení, nebo jakékoliv jiné. No, dá se to také vysvětlit na třech dimenzích semiotiky, kterou on to spíš vybudoval Morris, ale u Perse je to také patrné. Když máme vlastně ty tři složky znaku, vehikulum, což je ten hmotný znak, objekt, který je zastoupen tím znakem, no? Čili slovo kočka a kočka skutečná je zastoupeno znakem. A interpreta, který toto spojení vlastně rozeznává, interpretuje, tak ve chvíli, kdy nás zajímají pouze ty znaky a jejich vlastně vzájemné vztahy, tak se pohybujeme na úrovni syntaktické. Ve chvíli, kdy nás zajímají znaky a to, co zastupují, se pohybujeme na úrovni semantické, kde nám tedy o to, co znak značí. A když vlastně nás zajímá vztah těch znaků a toho interpreta, tak jsme na úrovni pragmatické. A když mě vlastně nás zajímá pouze ta struktura těch znaků, podobně jako u toho Jakobs při té poetické funkci, tak nám jde v podstatě o tu krásu. Protože nic víc tam vlastně nedokážeme rozeznat, protože ten samotný obsah dává ve stranu. No, když nám jde o vztah objektů a toho znaku, tak nám jde o tu pravdu, tedy jestli ten objekt skutečně, nebo jestli ten znak skutečně zastupuje takový objekt, jaký tvrdí, tak nám jde o tu pravdu. A když tedy ty znaky používá někdo konkrétní nějaký interpret proto, aby dosáhl nějakého cíle, jo, té komunikace třeba, tak mu jde o to dobro. Jo, takže to jsou vlastně ty tři hodnoty, o kterých jsme mluvili, pravda, dobro, krása, tak jsou vlastně spojené jednak s tedy tím modelem komunikace Romana Jakobsna, jednak s těmi dimenzemi semioze, které pracovává Peirce. Syntaktická úroveň, tam jde tedy o samotnou krásu informace, semantická úroveň jde o pravdu informace a na pragmatické úrovni o dobrá informace. Takže tohle je, já myslím, že už stejně hodně dlouho přetahujeme, tohle je takový příspěvek do takového klasicko-semiotického chápání vztahu informace a krásy. Mohly by se samozřejmě uvést různé příklady, jak to funguje, ale na to teď nemáme čas, takže dalším Dal bych tedy slovo Michalovi, který bude mít další příspěvek o vztahu estetiky a informace. Tak ještě jednou pěkný den, já se pokusím být mnohem slušnější než Jiří, protože z toho harmonogramu mi zbylo asi 5 minut. Ale tam se nezadržím a pokusím se být tak jako trochu telegrafický.
že se omlouvám za tu kontextuální rovinu, kterou asi tak úplně dodrží. A první věc, o které bych se chtěl zmínit, tak je Kant. Kant je vlastně jednou z osobností, která se snaží nějakým způsobem systematizovat lidské myšlení. A on tady v té knížce, která se jmenuje Úvod ke kritice soudnosti, tak to jsou vlastně takové jako předběžné poznámky k tomu, co vlastně dá chce napsat, tak uvádí jako zajímavou tabulku, kde vlastně se snaží definovat, co to pro něj ona krása nebo umění je. On pracuje s mohutnostmi mysli. A říká, že máme poznávací mohutnost. A k poznávací mohutnosti patří zákonitosti a vlastně zkoumá přírodu. Potom máme mohutnost, která souvisí s libostí a nelibostí. Teď přisuzuje roli soudnosti, účelnosti a umění. A to je zajímavé, že pro Kanta je umění, tak do toho patří i technika. Takže pokud vytečí z Kanta, můžeme hovořit o umění, tak to není ta čistá estetika, nejsou to ty obrazy a sochy, i když také, ale patří tam i ta složka technika. V podstatě ve středověku i u Aristotela je také tak, že vlastně on nerozlišoval to krásné umění čistě pro libost, ale chápal umění i jako vlastně řemesla. No, takže v podstatě tohle je v podstatě klasické. Můžem jeden možná z posledních, který tady to klasické umění ještě udržel. No a pak je tam jakási složka žádostivosti a se vztahuje potom k mravům. Toho, co vlastně znamená, že jak se umění, nebo to, co bychom dneska skoro označovali jako estetika, tak spojuje s libostí a nelibostí, spojuje to s účelností. Umění má vždycky nějaký účel, jako technika má účel, že my jsme tady nahrávání na kameru, abyste se mohli na ten záznam podívat. Navštěvujeme výstavu, protože z ní chceme mít nějaký balík libostí. A to je právě spojenost s umění. To znamená, že jak si umění hraje u Kanta dosti podstatnou roli v tom, kdo to je vlastně člověk, jakým způsobem myslí a co dělá. A to, co je důležité, tak on mu přisuzuje právě ten atribut těch libostí a nelibostí. Což je docela zajímavé, protože on říká, že člověk jako přirozeně dělá to, co mu způsobuje libost, vyhýbá se tomu, co mu způsobuje nelibost, a i když je Kant zastánce takového klasického tvrdého kategorického imperativu, o kterém máme možná pocit, že jaksi velmi bezcitný, že člověk měl být hnán tou pružinou povinností k tomu, aby vykonával určitou množství věcí, tak jaksi zdůrazňuje právě tu roli těch libostí a nelibostí, alespoň jsme tady v té rovině. Takže to je takhle jako poznámka k tomu, jakou pozici vlastně Kant přisuzuje umění, a přisuzuje právě tu pozici, protože jaksi je to jakási výběrová funkce, která nám říká, čemu se chceme věnovat a na čem se pracovat. Jestliže se třeba v vědecké práci říká, že vědec má být objektivní, že vždycky má objektivně posuzovat fakta, tak je to jaksi záležitost velmi problematická. To prostě jako už jenom to, že si člověk zvolí nějaké téma zájmu, to, že my tři tu mluvíme o filozofii informace a že vy dva se věnujete, já nevím, historii a moderní hudby, jakkoliv to zní, to spojí tak zvláštně, tak ty věci jaksi jsou dány tím, že nám ta daná činnost intelektuální, praktická, přináší určité libosti. Jaksi jsme sami zainteresovaní v tom, co vlastně zkoumáme, a jakkoliv se snažíme vybudovat objektivní metodu, tak je vždycky jaksi v úzovkách skorumpována tím, že máme k té věci jakýsi osobní vztah. Člověk nikdy není schopen se postavit jaksi sám nad sebe, vždycky žije v tom určitém kontextu libostí a nelibostí. Na to navazuje otázka, které už jsme se dotkli tady v několika těch předchozích setkání, totiž, když Jiří mluvil o
o tom zlatém řezu, tak to s tím velmi úzce souvisí. Tedy, jestli krása a asymetrie jaksi jsou produktem nějaké naší abstrakce nad přírodou, jestli, a nebo jestli je to naopak, že jaksi ta asymetrie a ten zlatý řez a všechny ty věci, ta krása je ukrytá v té přírodě samotná. Jestli symetrie tvoří přírodu, anebo příroda je tvořena symetriemi. Za slovo symetrie si můžeme dosadit krása, můžeme si tam dosadit zlatý řez, můžeme si tam dosadit řadu pojmů, které tady s těmi věcmi souvisí. Totiž svět, který poznáváme, tak jak se tady ty rysy, jak se velmi intenzivně vykazuje, ukazuje se, že z hlediska teorie informace je právě chápání a vyhledávání tady těch struktur, jak se velmi podstatné. Třeba strukturalismus, tak ten staví jaksi na jediné myšlence. Že? Měli jsme se dívat na svět, pokud možno co nejšířejí, a hledat v něm nějaké struktury, které můžeme popsat. Najednou nebudeme středověk popisovat tak, kdy vládl který panovník a kdy byla která bitva, ale najednou jsme se měli zaměřit na nějakou zajímavou strukturu. Třeba, jako ve známé knize Dějiny bláznoství, jak lidé v jednotlivých dobách vnímali blázny. A lidi, kteří byli nějakým způsobem třeba mentálně nebo tělesně postižení. A tady ta analýza té struktury nám potom umožní o té věci samotné říct jaksi mnohem více než nějaký taxativní výčet dat a faktů. Znamená, že jaksi tyhle ty věci jsou ve světě kolem nás jaksi obsaženy a jejich vyhledávání může přinášet celou řadu jakýchsi nových pohledů a informací. Zajímavé je, že tak, jak Kant má to umění jako umění a techniku v jedné kategorii, tak klasická estetika tak asi byla i vystavena, tak v současné době můžeme vnímat také asi napětí mezi tady těmi dvěma kategoriemi. Že pokud jste šli studovat stavařskou fakultu, tak se dozvíte, že vaším největším nepřítelem jsou architekti. Naopak u architektů je největší nepřítel ten stavař, který říká, že tohle nejde a tohle by bylo moc drahé a dělejte to jinak. To znamená, že jaksi umění a ta technická praxe, jak kdyby byly v určitém napětí. Podobně to můžeme vidět třeba ve školství. Většina učitelů, dáte zkušeného učitele z praxe, tak on bude to své vyučování vnímat jako určitou formu umění. Má sice dopředu daný nějaký scénář, nějaké noty, nevím, co podle čeho hraje, musí předat určitý vzdělávací obsah, postoje, dovednosti, znalosti, ale to, jakým způsobem to dělá, tak je taková jakási improvizace, dívá se na to, jak se kdo tváří, používá příklady, které mu zrovna přicházejí pod ruku. A intuice hraje tady v tom rozhodování, co zrovna použijí za výkladový materiál, dosti podstatnou roli. A současně by se mluví o tom, že bychom měli přijít k něčemu, co se označuje třeba jako daty řízené školství. A že každý z vás bude mít nějaký počítač, tam se bude vzdělávat a má role jako učitele bude, že bude jenom sledovat data, co vám jde a co vám nejde. A přijdu tady za kolegyní a řeknu, no tak ty máš problémy tady s derivací druhého řádu, tak to se dělá takhle. A jak si jen velmi selektivně budu postupovat podle těch dat a najednou se dostáváme od té roviny umělecké, učitelské k rovině, řekněme, spíše technické nebo technologické a máme pocit, že to vytváří jakési napětí, které právě třeba u Kanta, ale vlastně jako v celých dějinách historie vědy, techniky a umění, tak to tam vlastně jako nikdy takové napětí nebylo. Takže tohle jsou napětí jakýsi novodobý fenomén, který bychom měli v rámci tady té naší diskuze určitým způsobem reflektovat. Zajímavé je, tady jsme mluvili o tom, jak vypadají ty knihy a že se snažil dodržovat ten zlatý řez, tak je dobré si všimnout toho, že jakási estetická stránka, jakási forma toho vzdělení, tak je nutná k tomu, aby člověk pochopil i obsah. V současné době se velmi pečlivě v určitých kruzích dbá na to, aby knihy měly určitou typografickou hodnotu. Vypisují se neustále soutěže o nejkrásnější knihu, o knihu, ve které nebudou chyby typografické, estetické. A ukazuje se, že skutečně jako existuje velmi úzký vztah mezi tím, jak věci vypadají, a
jakým způsobem je konzumujeme, jakým způsobem vnímáme ten jejich obsah. To znamená, že jakási péče o krásu je mimořádně důležitá i v té rovině předávání informací. Pokud si tohle chcete vyzkoušet na vlastní kůži, zkuste navštívit stránky Jiřího Peterky a podívat se do jeho internetového archivu. Podívejte se na to, jak vypadaly stránky v 90. letech plné blikajících růžovo-šedivo-žlutých písmenek, banerků, animovaných tříobrázkových gifů a podobné věci. To znamená, že jak se vztah toho estetičná a toho obsahu taky jak se velmi úzký a my možná můžeme mít v tom našem oboru trochu pocit, že nám jde především o ten transport těch informací nebo o manipulaci s těmi informacemi na základě nějakých abstraktních matematických nebo filozofických funkcí a skutečně tu rovinu estetickou bychom měli mít u té komunikační roviny práce s informacemi jaksi velmi úzce na paměti. Je dobré si povšimnout toho, že estetika není jakousi uzavřenou disciplínou filozofickou, ale je jakousi, co by si chtěl říct, aplikovanou filozofii v tom slova smyslu, že přijímá poznatky ze všech ostatních filozofických disciplín a nějakým způsobem je reflektuje a pracuje s nimi. Velmi pěkně to vidět třeba na tom, jak se v historii vnímal fenomén prostoru. Pro člověka žijícího v Gotice je prostor něčím absolutním, něčím, co vyplňuje všechno, co jest. A proto třeba když přijete do gotického kostela, tak jsou všechny sochy jsou plné. Kolem všeho si můžete projít, všechny ty struktury jsou jaksi zasazené v úplnosti. Zatímco baroko, tak tam je aspoň v té estetice převládající ten fenomén toho, že prostor je vytyčen věcmi, že věci sami vytvářejí prostor jako takový. Takže když přijete do barokního kostela, tak tam jsou takové ty jako obrovské oltáře a ty krásné sochy. No ale všechno to je jako krásné a velkolepé, prostě protože to je ze dřeva, je to vydlabáno ze zadu. Že aby ten oltář vydržel stát, tak je taky většinou dutý. Tím, jak je přeražen ke zdi, tak to vlastně jako ničemu nevadí. Není to žádný podvod na diváka, ale je to konstrukce toho prostoru, ve kterém se ten návštěvník kostela nachází. Znáš, jak se umění vychází z celé řady dalších partikulárních představ o tom, co to je čas, co to je prostor, jakým způsobem vnímáme soucna, jestli dochází k oddělení subjektu a objektu, nebo jestli ty věci jsou navzájem propojeny. A tohle to všechno se pomoct té estetice nějakým způsobem mísí a propojuje. My jsme tady hovořili o tom, že existuje jakýsi vztah mezi estetikou a matematikou. Říkali jsme si, že existují matematické struktury, které jsou krásné, které hodnotíme jako krásné. A je zajímavé se všimnout toho, že jsou skutečně jaksi obsaženy i v těch biologických organismech i naše smysly jsou nastaveny tak, aby ty věci vnímaly skutečně krásně. Pěkným příkladem je i třeba hudba. Johann Sebastian Bach se snažil jaksi zmatematizovat hudbu, aby zněla co možná nejlíp zvučněji. Kdo z vás se někdy věnoval hře na nějaký hudební nástroj, tak jakým způsobem je konstruována třeba oktáva. A je zajímavé, že nejde o nějakou matematickou hříčku, o něco, co bychom si tak jako abstraktně vymysleli, ale když se potom věnujeme tomu, jakým způsobem je třeba vystaveno lidské ucho, tak se ukazuje, že právě ty tóny, které tvoří oktávu, tak jsou pro ucho zvláštním způsobem rozeznatelné a hrají jakousi význačnou roli ve slyšení jako takové. To znamená, že i naše smysly jako takové jsou nastaveny na to, aby jak se tu krásu kolem nás všichni způsobem poznávali, aby poznávali tu krásu, jak se matematicky podchycelo. Je otázkou, jestli člověk jako takový, tak jestli je jaksi vybudován jako člověk, který je za prvé dobrý a za druhé milující krásu. Ukazuje se, že v dějinách existovaly jakési konkurenční přístupy. Jeden říkal, že člověk jaksi od počátku
nebo alespoň od nějakého z toho prvního pádu špatný, zkažený a hříšný, a že vlastně jako ničeho extra dobrého dosáhnout může, a že to, o co má smysl usilovat, tak je vlastně jenom nějaká milost Boží a trvalé pokání. A pak existuje jakýsi konkurenční přístup, který říká, že člověk jako takový je dobrý, občas učiní nějakou chybu, ale že sám o sobě jaksi založením dobrý. A tím, že je založením dobrý, tak to potom jaksi potvrzuje jeho vztah k dalším transcendentálním aspektům. To znamená, že to člověk, který miluje krásu a který se jaksi musí krásou obklopovat. To znamená, že to jsou zase záležitosti, které mají tady ten širší, řekněme, společenský nebo sociální aspekt. Když se hovoří třeba o architektuře veřejného prostoru, tak tam se opět zdůrazňuje ten vztah člověka, umění a nějaké sociální interakce, transferu informací a podobné věci. Tak já jsem to měl nachystaného ještě víc, ale už mluvím přes 4 hodiny z 20 minut a slibovám, že budu stručnější, takže teď je prostor na reakci něčího, který chtěl něco říkat a potom potomovat. Které informace jsou budou spíše doplňující. Tak tady to kantorské pojetí, ono má velmi společného s tím pojetím klasickým, aristotelským, a akorát, že Kant tady zavádí jakousi třetí mohutnost. Jo? Já když jsem hovořil o tom dobru, pravdě, kráse, tak jsem zmiňoval pouze dvě mohutnosti. Jo? Jednak tu poznávací, a to by byl takzvaný rozum. Ano, smysly a rozum. A potom tu mohutnost žádací, která by byla na úrovni smyslové, zvána smyslovou žádostivostí. A na straně rozumové potom vůli. A vlastně pro to umění nebuduje ta klasická filozofie žádnou jinou zvláštní mohutnost typu soudnosti. Kant to nazývá soudností. Ale tohle by teda bylo škrtlé a ta krása by se někde rozkládala mezi těmihle dvěma mohutnosti, tak někde na půl. Poznává se a zároveň se to líbí. No, čisté poznání je poznání, čisté žádání je žádání a poznání, které se líbí, je potom vlastně to opojení nebo pochopení krásy. Další věc byla samozřejmě to, co říkal Michal, bych jako chtěl velmi vyzdvihnout o tom, že pro ten obsah samotný, aby byl jako dobře sdělován, dobře uchopený, je ta stránka estetická, ta forma vlastně samotná toho, jak je něco vyjádřeno, velice důležité. Já myslím si, že to potvrzuje i třeba potvrzují některé výzkumy moderní estetiky, že umění jako takové má velký kognitivní potenciál. Co to znamená? Tedy, že prostřednictvím umění my se můžeme vzdělávat. Jo, a není myšleno ve smyslu nějakém tendenčním, že jako umění bude vychovávat, jo, jak jsme byli zvyklí někdy třeba za totalitního režimu, vloženě nějaké tendenční seriály v duchu marxismu, leninismu, které jako nás měl utvrzovat v tom, ale že i prostě umění jako takové vždycky něco sděluje a vždycky nám dává nějakou možnost se něco nového dozvědět, něco nového poznat. A to je i umění, které je vloženě, bylo by se říci, tak málo obsahové, jako je třeba hudba. Jo, tam, i tam ten obsah existuje. Je to prostě smyslová sluchová zkušenost, která nás dokáže obohacovat. A také se uvažuje o spojení
mezi matematikou a hudbou, které bylo zvláště ve středověku naprosto logické. Tam byla považována hudba za v podstatě smyslově vyjádřenou matematiku. No. Protože v hudbě existují nějaké vztahy, nějaké proporce mezi jednotlivými tóny, nějaké proporce vlastně v melodii nebo i vlastně v harmonii. A v podstatě ty lze matematicky vyjádřit. A v podstatě bylo uvažováno o tom, že je v podstatě ta hudba jakousi smyslově stělesněnou matematikou. Dnes se dělají výzkumy třeba o vlivu hudby na matematické schopnosti a myslím si, že jsou jako mají nějakou vypovědějící hodnotu, že jako lidé, kteří poslouchají klasickou hudbu typu Mozarta, Bacha, tak to zlepšuje jejich matematické schopnosti. Otázka toho prostoru. Michal to podle mě řekl obráceně, když jako to řekl správně, akorát, že přehodil ten absolutní prostor a relativní prostor mezi sebou. Ve středověku gotické katedrály, no, tam v podstatě šlo o vyjádření prostoru, který byl zase aristotelský, jo, nebo tomistický, a ten prostor není absolutní, ale je relativní vzhledem těm tělesům. Je vlastně vždycky vyplněný tělesy. A proto ty sochy jsou skutečně zaujímají celý ten prostor, takže tam šlo to vyplnění. Zatímco ten barokní prostor, ten je absolutní, jo, to je potom u Newtona a dalších fyziků, potom je to jako jakási krabice, kam se věci skládají, ale je absolutní nekonečný vlastně. No, zatímco podle Aristotela prostor je tam, kde jsou tělesa. A je vlastně konečný, protože máme konečný počet těles a máme tedy konečný prostor. Zatímco to Newtona je potom prostor nekonečný a ta tělesa jsou v něm nějak vložená, můžou existovat prázdná místa a podobně. Další věcí bylo... Měl jsem ještě něco? Dám ti chvilku, já si to vzpomínám, jestli jsem něco neměl. Měl jsem ještě... Já budu mít připomínky na tebe, takže určitě si vzpomeneš. Děkuji za slovo, já jsem teda už docela nervózní z toho, jestli bude čas na nějakou diskuzi, protože chci říct pár subverzivních poznámek oběma příspěvkům. Nejdřív teda Michalovi, protože mluvil později, tak mám to v hlavě ještě docela čerstvý. Taková asi metodologická poznámka k tomu textu, o kterém jsi mluvil, dějiny bláznosti, respektive dějiny šílenství, jak se to častěji překládá od Michela Foucaulta, v souvislosti s tím, čemu jsi říkal strukturalismus. Tohle je jako v podstatě už víceméně vyřešená záležitost. Jednak Foucault v rámci svého života se nikdy za strukturalistu nepovažoval, odmítal tohle označení nebo tuhle charakteristiku. Samozřejmě existují dneska charakteristiky toho jeho myšlení jako poststrukturalistického. A ten rozdíl je jako důležitý, protože strukturalisté se snažili metodologicky vybudovat, dejme tomu, systém sociálních věd na základě hledání nějakého invariantu. To znamená, já najdu nějaké zákonité vztahy v rámci, dejme tomu, nějakého systému, v rámci uspořádání prvků v tom systému, a ty vztahy nám vlastně definují ten význam, ty hodnoty, jako když mluvíme o tom, že to uspořádání té formy nese nějaký obsah. No, že máme vztah mezi formou a obsahem. A problém se strukturalismem, jak si Foucault a později další myslitelé velmi rychle uvědomili, je v tom, že strukturalismus je ahistorický.
To znamená, že my objevíme to, jaké jsou ty vztahy v té společnosti a na základě tohohle schématu budeme moci ty společnosti popisovat jako kdyby univerzálně. Hledáme v podstatě jakési univerzálie toho, jak ty společnosti fungují, jak se vyvíjí, jak ty lidi přemýšlí. Jo, proto když se zkoumali v antropologii mýty, tak se došlo na to, že jistá struktura mýtů, mytologie, náboženství je vlastně ve všech společenstvích jako stejná. Takže z toho se vyvozoval pak ten závěr, existuje nějaký invariant, v rámci kterého prostě lidi tvoří mýty a řídí se podle nich. Po struktuře jste vlastně ukázali a Foucault taky, že takhle to není. Že i ty invarianty se vlastně v čase mění a není to ani historie, jako by možná na první pohled vypadalo, že to bude nějaká kulturní historie, protože Foucault vlastně kritizuje i to dějné pohled, i to dějné hledisko té historie, která se snaží vlastně vybudovávat nějakou objektivní vědu. A Foucault říká, my nemáme žádnou objektivitu vzhledem k našim výpovědím o minulosti, protože ta objektivita je vždycky vztažena k tomu opaku, k té subjektivitě. A my nemůžeme být subjekty té minulosti. Takže je to celý jako iluze. My můžeme vycházet z nějakých autentických záznamů. To znamená, podle Foucaulta je ten pravdivější obraz té minulosti ne v tom, co oni říkají historikové, kteří nějak interpretují data, ale interpretace vlastně, on tomu říkal jako dějiny každodennosti, to znamená ty projevy běžných lidí v nějaké historické epoše, které pak interpretujeme v rámci toho myšlení charakteristického pro tu danou dobu. Takže on pak ten svůj přístup nazval genealogickým, to znamená hledání nějaké prostě časové linie, která vlastně nemusí být kontinuitní, ale podobně jako když děláte archeologii a jsou to jednotlivé vrstvy jako pod sebou, které vlastně nemusí souviset a můžou být časově různě vzdálené, tak vlastně i to hledisko těch dějin je takové jako spíš digitální než nějaké analogové. Takže to jenom možná pro takové doplnění toho, že ten úkol asi není úplně dobrým příkladem strukturalisty, protože v podstatě víceméně tu metodologii jako převrací. Jo? Říká, že my nemůžeme lidské společnosti vnímat na základě hledání nějakých invariantů, protože se vyvíjí. Takže do jisté míry byl takovým evolucionistou sociologickým nebo sociálním. Druhá poznámka souvisí s Kantem. Když už to teda dneska máme s tím Kantem, tak možná by bylo dobré, já to teď budu parafrazovat, protože si nepamatuju tu přesnou citaci, ale možná se to tady hodí, ta parafráze. Kant totiž definoval krásu jako nezainteresovanou zálibu. To jsme tady u té libosti a tam je problém s tou technikou, jednak na jedné straně, a problém s tou přírodou. S technikou je problém v tom, že technika, náš vztah k technice, není nikdy nezainteresovaný. My tu techniku prostě využíváme k nějakému účelu. To znamená, židle slouží k tomu, abychom na ní seděli. Je otázka, jestli je možné mít k ní nezainteresovaný vztah, když je prvkem nějaké účelnosti. To znamená, umění podle Kanta je produktem nebo výsledkem nějaké lidské aktivity a patří tam i technika, ale ne jakákoliv technika nebo jakékoliv umění je předmětem krásy. Užité umění by Kant za krásu nepovažoval, nebo nepovažoval za předmět krásy, protože není to ta nezainteresovaná záliba. Máme na tom nějaký prostě podíl nebo nějaký účel, hledáme nějaký cíl. V podstatě ta knížka Kritika soudnosti není jenom o kráse, ale i o účelnosti v přírodě a v lidských artefaktech. A právě na základě té jeho koncepce vlastně Kant ukázal velmi důležitou věc, čímž vlastně se kriticky postavil k těm klasickým teoriím krásy od Aristotela. On vlastně udělal podobnou věc, jako udělal v metafyzice, to znamená, řekl, čas a prostor nejsou žádné absolutní veličiny, ale jsou to spíš struktury našeho vlastního poznávání. To znamená, my vnášíme do té reality ty formy smyslovosti, to znamená to rozdělení té reality na prostor a čas, abychom se v ní lépe orientovali. A podobně říká, krása není žádná vlastnost vnějšího světa. Krása je to, co vzniká právě použitím nějakých těch moutností mysli při vnímání toho světa. To znamená, kdybych to zase parafrázoval, krása je spíše v očích pozorovatele
a slepý nevidí. Tady někdo může říct, no jo, ale tady je riziko nějakého subjektivismu, že jo? Když jako řekneme, že krása je v očích pozorovatele, tím pádem se nemusíme nikdy domluvit na tom, co je krása a jestli ty věci, které vnímáme společně, jestli budeme všichni považovat za krásné. Tohle kanva vlastně vyřešený v rámci té své metafyziky jednoduše, protože předpokládá, že ty mohutnosti mysli, stejně jako ty formy smyslovosti a ten systém kategorií, máme jako lidské bytosti všichni stejně. Ne všichni je umíme stejně používat, ale podle mě to je jenom jako podle Kanta to je jenom takový praktický nedostatek, který se dá vyřešit vzděláváním. To znamená, respektive